Oh, geez, that's great. Is the lighting halfway decent? Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes from them. Když člověk 20. července 1969 poprvé vstoupil na měsíc, bylo to monumentální. Od té doby se na měsíc podíval celkem 24 lidí, z nichž 12 se prošlo po jeho povrchu. Od poslední mise Apollo uběhne v prosinci tohoto roku už 50 let. Od té doby se na naši přirozenou družici nikdo další nepodíval. Proč je na měsíci prázdno, jaké měli plány Sověti, anebo kdy se tam vracíme znova, se dozvíte v dnešním videu. Jdeme na to. Přistání lidí na měsíci byla taková závěrečná tečka za vesmírným závodem mezi dvěma velmocemi a výhrou Spojených států. Byl to obrovský úspěch, a to i z nepolitického pohledu. Během 3 let proběhlo celkem 6 misí Apollo s přistáním na povrchu měsíce, kam se podívalo celkem 12 Američanů. Jak jsem již zmiňoval, v posledních 50 letech ale na měsíci, co se týče pilotovaných letů, chcípl pes. Ale proč? Jednoduše studená válka. To byl tehdy ten hlavní motor vesmírných misí a to byl důvod, proč se dříve do vesmírného průmyslu sypaly takové peníze. Na tomto grafu můžete vidět, že v 60. letech 20. století byl rozpočet pro NASA až 4,5% z celkového státního rozpočtu, což je mimochodem i tak poměrně málo. Jen pro porovnání, dnes je to asi 8x míň. Až na začátku milénia se objevila snaha znovu se dostat na měsíc, a to s programem NASA Constellation. Tento program však v roce 2010 zrušil Barack Obama. Obama nařídil, aby se NASA soustředila na lidskou misi na asteroidy blízko Země. Tento plán ale zrušil následující prezident Donald Trump a vrátil tak NASA zpět k měsíčním plánům. Představuji vám program Artemis, nové a vylepšené Apollo naší doby, pojmenované po samotné bohyni měsíce Artemis. Ambiciózní plán dostat lidi opět na měsíc, a to již v roce 2025, za 3 roky. Pojďme si teď projít 5 hlavních misí Artemis. Artemis 1 má proběhnout již 29. srpna 2022 po 2:30 a bude se jednat o vůbec první let rakety Space Launch System i kosmické lodě Orion. Orion poletí několik dní k měsíci, kolem kterého bude přibližně 6 dní oblétat ve výšce 100 a pak až 70 000 km. Po přibližně měsíci a 2 milionech km se Orion vrátí zpět na Zemi, provede takzvaný splashdown, česky šplouchnutí, do přesně určeného místa v oceánu poblíž Kalifornie. Orion pak prozkoumají potápěči a připevní k lodi, která kosmické plavidlo dopraví zpět na pevninu. Artemis 1 sice nebude pilotovaná lidmi, ale někdo tam přeci jen poletí. V kapitánském křesle to bude Moonikin Campos, dalšími 2 členy posádky budou Helga a Zohar. A vy můžete start mise Artemis sledovat se mnou na našem Discord serveru, kde budeme vše rozbírat ve voice roomce. Odkaz máte v popisku videa. Těším se na tebe. Artemis 2 už bude jiný kafe, i proto na sebe nechá déle čekat. Start je totiž naplánován nejdříve na květen 2024. Bude se jednat o první pilotovanou misi SLS plus Orion a astronauti by měli provést oblet kolem měsíce. Pokud se vše povede, stanou se prvními lidmi dále než na nízké oběžné dráze Země od mise Apollo 17. Mise se zúčastní 4 astronauti, jejich jména budeme vědět koncem tohoto roku. Už teď je však známo, že 3 budou z USA, 1 z Kanady. No a Artemis 3 už půjde rovnou na věz. První přistání lidí na měsíci od roku 1972. 2 vyvolení, 1 muž a 1 žena. Přistanou u jižního pólu měsíce a stráví zde přibližně týden. Další 2 astronauti budou čekat v Orionu na oběžné dráze. Ještě před přistáním posádky by mělo být na měsíc dopraveno vědecké vybavení, včetně lunárního roveru s možností dálkového ovládání. To ještě není jisté. Mise by měla proběhnout v roce 2025. Před příletem lidí dopraví Falcon Heavy na orbitu měsíce stanici Gateway, tedy její část. Společně s ní bude dopraven i malý obytný modul Halo. Z Gateway se astronauti nalodí na Starship, která je pak dopraví k povrchu měsíce a zpět. Pokud by však plán z Gateway časově nevycházel, Zemi si provést i bez ní.
Artemis 4 bude mít za úkol složit další část vesmírné stanice Gateway. Ta by měla obíhat kolem měsíce a měla by se stát jakousi bránou do hlubšího vesmíru, zastávkou na cestě k Marsu. Ostatně i celá mise Artemis má z části za cíl otevřít delší vzdálenosti pilotovaným letům. To symbolizuje logo mise, kde je A jako šipka a neukazuje na měsíc, nýbrž za něj. Na palubě Gateway pak má být místo až pro 4 lidi, stanice však nebude trvale osídlena. V roce 2026 by právě mise Artemis 4 měla přinést velký obědný modul E-Hub, na kterém pracovala ESA s japonskou vesmírnou agenturou. Artemis 5 pak vynese další dva moduly Gateway, konkrétně kanadské robotické rameno a ESPRIT, tankovací a komunikační model agentury ESA. Navíc přiveze na měsíc i další rover. Další mise Artemis zatím nejsou potvrzeny. Navrhuje se však až 5 dalších misí do roku 2032. Doufám, že se vám dnešní vesmírné video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like a odběr. Uvidíme se zase příští neděli. Do té doby zatím čau!